Zeptal se zastupitelů, budou různé. Máme téma, pan předseda. Když si to všichni rozmysleli, eventuálně tak začnu jednou podružností, abych navrhoval možná na to určitý právo, aby jsme se oprostili a zrušili to oslovování těmi tituly, různými bakaláři, inženýry, doktory, aby jsme se titulovali jménem, konec konců, jsme si tady všichni. Děkuju. Budu to akceptovat, budu to respektovat. Já bych teda se k tomu připojila taky. My jsme se pance taky neříkali paní inženýrko, pane inženýre, pane přednosto, ale pak jsme si, buď jsme si tykali, anebo jsme říkali pane Bartoši, pane Sokole a takto jako. Technická jméno. Pro ty, kteří mají výpadky na lidi, tak na druhou paní pane kolego. Ano, tak je dobrý. Já myslím, že to tady vzniklo teda to, na to zastupitelku nezná, já myslím, že to pěkrát mluvilo kvůli paní doktorce Růžový, teda my jsme si to všichni dávali pozor na tituly, kde Ilona jí oslovovala paní Růžová, paní Růžová jí vytkla, paní doktorka Růžová jí vytkla, jí oslovuje pouze příjmením, protože pro vás já se omlouvám, že je to zaznamenáno, že její jméno je srostlé s ním, že její titul je srostlý s jménem, takže potom jsme si všichni dávali pozor na to, aby jsme nikomu titul neopomenuli. Je pravda, že u pana místa starosty my jsme s tím teďka měli se takže to je za pětka záležitost. Je to jako dobrá uznávka, budu za to teda ráda, když jsem já se všech titulů vzdávám komunikace. Já bych se zeptal, veřejnosti by přemýšlejte.